Ahoj Petře, slyšel jsem, jaký jsi bojovník, nepřestávej bojovat, já ti v tom boji přeji hodně štěstí a vím, že se vše v dobré obrátí. Ahoj Křepo, no snad to vymyslím a chci ti říct, že v tom nejsi sám. Máš okolo sebe spoustu kamarádů, fanoušků a hlavně rodinu, která drží při tobě. Na ladě jsi byl vždycky bojovník a nic si nevypustil a všichni, co tě známe, tak vím, že jsi takový i v životě. Máme spolu ještě hodně plánů, který si musíme spolu splnit. Mám tě rád, kamaráde. Čau Křepo, doufám, že se dáš co nejrychleji zdravotně do pořádku a všechno zase bude OK a my ti v tom všichni držíme palce. Čau Křepa. Tak kamaráde, musím říct, že jsi ohromnej bojovník a možná si to teď neuvědomuješ, ale jsi ohromnou inspirací pro hrozně moc lidí a já jsem jeden z nich. Přeju ti, ať ti ta energie vydří a ať jsi co nejdřív zdravý a tě vidíme v plný síle. Tak kámo, makej, drž se a jsi bourák. Čau Petře, přejeme ti všechno nejlepší, rychle se uzdrav a držíme ti palce. Čau Peťo, všichni k tomu se přidávají, který znáš na sportu, trenéři, kustodí, kluci. Všichni doufají, že se ti bude dařit mnohem líp a brzo se uzdrav. Petře, bojuj. Tak Křepo, tady Boras. Doufám, že po tom těžkém zranění se začínáš cítit lépe a ti to bude jenom lepší a lepší. A samozřejmě, že všichni na tebe moc myslíme a nepřestaň bojovat, kamaráde. Jo, drž se, měj se hezky, čau. Ahoj Petře, ty víš, že už na začátku jsem ti řekl, že všechno dobře dopadne. A když vidím, kolik úsilí a energie dáváš každý den do cvičení a jak se rveš s každým malým posunem pohybu, tak jsem skálo pevně přesvědčený, že to dokážeš. Jsme na tebe s mámou strašně pyšní a budeme ti pomáhat, co nám budou síly stačit. Vydrž, buď pořád tak pozitivní, jako seš, a ty to dokážeš, kuku. Čau Křepo, nikdy bych nevěřil, že hokej ti může přivodit takový zranění, díky kterému budeš tak dlouho ležet na lůžku. Ale věřím a opakuji, že věřím, že hokej a tvoje touha si ho znovu zahrát tě z toho lůžka dostane. Takže bojuj, ať si spolu zase můžeme zahrát. Ahoj, zdravím vás, děkuju moc za podporu a budu bojovat.